Nejdřív nenávist proti uprchlým židům z Německa, pak proti německy mluvícím židům trvale zde žijícím, nakonec i proti těm, kteří mluvili česky. A samozřejmě proti Romům. Před 80 lety, počátkem roku 1939, se politický systém začal stále více podobat autoritativnímu státu. Říká se mu druhá republika. Není to zrovna období, na které bychom mohli být hrdí. Změny neprobíhaly jen kvůli vlivu nacistického Německa, ale měly své domácí zdroje. Více David Vondráček. Před 80 lety v zimě na přelomu roku 1938 a 1939 se v těchto místech odehrávaly srdcerivné scény. Židé do Mnichovské konference, českoslovenští státní občané prchají po křišťálové noci a pogromech v pohraničí z Německa do Československé druhé republiky. Jsou však českou policií vráceni zpět do nacistického Německa, kde jim hrozí koncentrační tábory. Muselo to být nepředstavitelné. Tuším, že německý kronikář si počátkem prosince, tedy v době, kdy ještě tady ti židé stále byli nuceně internováni, v podstatě poznamenal, že zima je mimořádně krutá. Čili to muselo být děsivé. Bylo tady celkem 14 lidí, včetně malých dětí. Byly vydány instrukce pro bezpečnostní orgány československé, které obsadily demarkační čáru po celé délce, a ty instrukce stanovovaly, že přes tu demarkační čáru mohou být vpuštěni pouze lidé, kteří měli československou národnost. V českém povědomí bývá druhá republika nejvíce spojována se smrtí muže první demokratické republiky Karla Čapka, kterého uštvaly útoky proti masarykovské krajní pravice. Málo se ale ví, že ataky na Karla Čapka nevycházely z politického suterénu, ale z hlavního proudu té doby. V českém historickém povědomí není moc známé, že druhorepublikové Československo vyhánilo židy a demokratické německé antifašisty do nacistického Německa. Že byly zřizovány pracovní tábory, kde byli vězněni lidé, aniž by se dopustili trestného činu nebo přestupku. Skoro nic se neví o tom, že čeští židé byli vyučováni ze Sokola, z lékařských a advokátních komor, z uměleckých a hereckých svazů. Jednoho dne přišel za mnou za scénu mezi druhým a třetím aktem divadelní sluha, podal mě dopis, já čtu. Jelikož jste ve svých dokumentech přiznal svůj židovský původ, jste propuštěn s okamžitou platností. Příští představení za vás bude hrát někdo jiný. Všichni zpátky, vraťte se, u své práci zase. Ty politické změny za druhé republiky, do jaké míry to bylo vlivem geopolitickým Německa a do jaké míry to šlo teda z vnitřních čistě českých zdrojů? Myslím si, že tady nebyl zásadní vliv, že by ten režim modelovalo Německo, že by vlastně tady chtělo udělat nějaký satelitní německý národně socialistický režim. Ten režim se formuloval teda podle našich představ té krajní pravice a našich zdrojů. Národní jednota vzniká ze živelného přerodu národa a pochopení naprosté nutnosti národní jednoty. Druhorepublikové Československo vzývalo proti německé slovanství, ač bylo v geopolitickém zajetí nacistického Německa. Než došlo na židy, chtělo se vypořádat s takzvanými nepřizpůsobivými. Právní systém umožňoval přinutit k práci jako určitou formu trestu. A ty pracovní tábory budou zřizovány pro všechno práce se štítící obyvatelstvo, pod čím se ale ty místní orgány často právě představovaly například právě to cikánské obyvatelstvo, a k tomu vznikaly i zvláštní seznamy, které k tomu byly využity. Za německého protektorátu pak česká policie ochotně předává gestapu seznamy Romů. Od roku 1942 už jsou do Osvětimi ke splinování transportováni téměř všichni Romové, i ti, kteří žili integrovaně a nikdy se žádného kriminálního deliktu nedopustili. Velmi vzácně starostové intervenují a své Romy zachrání. Doma byl dopis, že se v pondělí do 2 hodin musí nás četníci i starosta odvíst sem do Brna.
Bylo kolem 1 hodiny, měl nám jet vlak o 1:45, tak nějak, a pak se otevřelo okno a pan vrchní volá, pojďte nahoru. My přišli nahoru a tam byl pan starosta. A maminka plakala, on říká, Holomková, neplačte, nikde nejedete. 3 dny jsem se nechal vykopávat na gestapu ze dveří do dveří, ale já svý občany na smrt nepošlu. Koncem roku 1938 se stal předsedou vlády Rudolf Beran. Jeho partaj, Strana národní jednoty, získala se souhlasem většiny českého národa moc ve státě. Likvidovali své staré strany. Národní jednota musí být nikoli v opakováním chyb starého stranictví, ale výrazem nového ducha v národě. Jest a bude to duch pořádku, kázně, poslušnosti k autoritě, duch křesťanského řádu a mravnosti, duch ryze národní. Sudečtí židé po Mnichovu prchali z pohraničí do přece jen svobodnějšího, i když okleštěného Československa. Pro etnické Čechy hranice otevřelo, zatímco pro československé židy německé národnosti, kteří byli v ohrožení života, nikoliv. Máme zde velmi vzácné fotografie z našeho archivu, které zachycují skupinu židovských uprchlíků, kteří vlastně byli nuceni po záboru pohraničí opustit svá bydliště a zde strávili několik týdnů v takovém uprchlickém táboře nedaleko Loun. Díky fotografiím z Židovského muzea v Praze můžeme identifikovat, že skutečně stojíme na místě, kde dodnes ten výhled na kostel ukazuje, že zhruba v těchto místech někde ta hranice vznikla. Napadlo mě, že by mohly existovat záznamy v místní kronice obce Lenešice u Loun, poblíž které na hranici s Německem prchající židé provizorně nocovali. Nikdy jsem o tom neslyšel. Mrkneme se, uvidíme. A tady koukám, to je pro české uprchlíky, co utíkali. Do Nitrozoví, sociální akce pro uprchlíky, Československý červený kříž, obětové sestry, místního sokola. Ale o co se týká židů, Vidíte. No, co? No, vidíte. Útěk židů ze sudetského území. 14 židů překročilo Ubřvan a v zájezdě bez povolení nové hranice. Byli zadrženi pohraniční finanční stráží a předání četnictvu. Tady se píše bez povolení a to stejné bylo bez povolení vlastně pro ty Čechy, nicméně na židy už se koukalo jinak a byli to, všichni lidi byli českoslovenští státní občané. Jedem dál, co tam zkusíme. Okresní úřad v Lounech nařídil nepustiti židy do vnitrozemí, zříditi pro ně u hranic neutrální pásmo, tam židy nastěhovali a střežili. Nastěhovati, myslím. Jo, nastěhovati a střežiti. Tady máme jména všech lidí, kteří tam jsou zachyceni. Většina vlastně prošla potom koncentračními tábory a také v nich zahynula. Jen co se vyčerpal arzenál na německé židy, začíná štvát pro vládní český tisk vůči českým asimilovaným židům, kteří kolikrát ani nevěděli, že jsou židé. Jsou vylučováni z profesních a tělovýchovných organizací. Protože si uvědomil, že když zmizí konkurent, tak bude mít větší zákazníky. To se týkalo jak právníků, tak i tedy lékařů. V Pinkasově synagoze na zdech jsou jména téměř 80 tisíc českých a moravských židů zavražděných za druhé světové války. Je zde i rodina mé maminky, včetně dědečka mého, tedy jejího tatínka Bedřicha Blajera. Ta tragédie pro mnohé židy, včetně této rodiny, začala ještě před válkou v období druhé republiky. Dědeček, kromě jiného, byl podporovatelem Sokola, přispěl finančně na ten Sokol a takovou smutnou ironii osudu je, že on byl mezi prvními ještě za té druhé republiky, kdo byl ze Sokola vyloučen. Mě překvapilo, že z té bývalé levice liberálů, těch teda potomků demokracie Masarykovy, se nikdo moc vehementně jich nezastává, neozývají se. Pod tím obrovským tlakem té čistky, kterou vedly noviny proti Benešovcům takzvaným, kam zřadili vlastně i tu socialistickou levici, tak skutečně oni se stahují do vnitřní emigrace, protože tady šlo o zaměstnání. Tady vlastně ty lidé byli vylučováni všude a nemají něco, co by je perspektivně k něčemu se přimklo. Je tady jako úplný šok. Jo. Asimilovaný žid Felix Kolomer, jehož otec byl český legionář, zázrakem přežil Osvětim.
z období druhé republiky si pamatuje útoky na bývalého prezidenta Edvarda Beneše, který odjel do exilu. Pak přišlo to napětí v roce 1938. Jo, to už mi bylo 16 let. Ten byl nepřítelem číslo jedna a taky mu vyčítali, že řekl, že má určitý plán a pak uletěl aeroplánem. A teď to spojovali a teď lidi říkali, má plán a má taky aeroplán. Největší mládežnickou organizací druhé republiky byla Mladá národní jednota, odnož vládní strany Národní jednoty. Když listuji jejím oficiálním a masově čteným týdeníkem Mladý národ, překvapí mě aktivistický revoluční vojácký duch, kult práce a antisemitismus nejhrubšího zrna. Již nikdy Mnichov, ale také již nikdy Jericho, vždy jen Prahu, slovanskou Prahu, jejíž sláva hvězd se bude dotýkati. A jen a tehdy bude-li ohniskem slovanské myšlenky. A dodejme slovanské myšlenky árijské. Tam už je to bez okolku úplně fašizující. Tam mě překvapilo, že ta Mládež národní jednoty, a pro kolik jich asi bylo? Tak oficiálně se všude uvádí, že jich bylo už 350 tisíc, protože ta organizace vlastně vznikla z dosavadních mládežnických organizací těch stran národní jednoty. Stráže obrany národa byly vlastně takové militantní paramilitární jednotky, které vznikaly z běžných občanů. Bylo to něco jako v Itálii skvadristé, nebo podobné jednotky ve Španělsku, a nebo jako SA, kde oni se to vlastně jako inspirovali. A podle, když se podíváte do jejich stanov, tak to nebyly nějaké pořádkové jednotky na schůzích a podobně, ale oni měli skutečně dělat očistu národa od Židů, od cizinců, od rozvratníků. Pětiměsíční systém druhé nedemokratické autoritativní Československé republiky 15. března 1939 rázně ukončila německá nacistická okupace. A teď ve zkratce příběh jednoho slibu. Tak Vratislav Mynář si především bude muset urychleně dodělat prověrku. To je conditio sine qua non. Nastupují dvě možnosti. Buď si tu prověrku dodělá, to znamená, že ji dostane, pak zůstane kancléřem, anebo si ji nedodělá a pak přestane být kancléřem. Já si budu schánět kancléře nového. Víte, paní redaktorko, vy tomu s odpuštěním jako většina českých novinářů vůbec, ale vůbec nerozumíte, protože pan kancléř si požádal o prověrku. Dokonce z vlastní vůle si požádal o prověrku na přísně tajné. Tak já jsem samozřejmě zvyklý dodržovat své slovo. Samozřejmě nevíme, co v té obálce je. Třeba je to blahopřání ředitele NBU k Vánocům, které je poněkud předčasné. Pokud v té obálce bude rozhodnutí o neudělení prověrky na stupeň přísně tajné, předpokládám, ale nechci mluvit za pana kancléře, že tak jako jakýkoliv jiný občan České republiky využije možností, které mu dává proces odvolání, a pokud ani tyto možnosti nedopadnou dobře, pak samozřejmě dodržím slovo, které jsem dal. Já jedu scénář, který jsme si s panem prezidentem dohodli, to znamená, že využiju veškerých možných dostupných opravných prostředků, a znovu říkám, tady jsem nepředpokládal, že by NBU osvítila nějaká můza, takže já podám ve lhůtě, která k tomu je patřičná, stížnost na správní řízení k městskému soudu. Jsou to více než 3 roky. Stále, pokud mám správné informace, prověrku nemá. Co se tedy změnilo, že stále pan Mynář kancléřem? Změnilo se to, že jako každý občan, protože i on je občanem, požádal o soudní přezkum rozhodnutí Nejvyššího bezpečnostního úřadu, což byste měl také vědět. A tento soudní přezkum dosud nebyl ukončen. Vedoucí kanceláře prezidenta republiky pan Vratislav Mynář v důsledku posledních událostí
Před několika málo okamžiky vzal zpět žalobu podanou u Městského soudu v Praze ve věci bezpečnostní prověrky. Celý příběh bezpečnostní prověrky tímto považujeme za uzavřený a zcela ukončený. Zdůrazňuji proto, že vedoucí kanceláře prezidenta republiky pan Vratislav Mynář s důvěrou prezidenta republiky zůstává a zůstane ve své funkci.